Takže ještě předtím, než se pustíme do hraní, tak NHL 96 je sportovní videohra z roku 1995, vyvinutá EA Tiburon pro SNES, Hexcore Production pro Sega Genesis, EA Canada pro DOS a Probe Entertainment pro Game Boy. EA Sports zveřejnila všechny verze hry, kromě verze Game Boy, kterou vydalo THQ. Každopádně přibylo v NHL docela dost věcí, nebo dost věcí. Přibylo tam vlastně tím, že máte zrychlení, jinak se tam střílí, náznak střely a takovej loop. No však uvidíte sami ve hře. Užijte si hru. Takže ahoj, zdraví vás miminko a vítejte u NHL 96. Já doufám, že jsem vám řekl zase nějaký novinky, co přibyly nebo nepřibyly. A vrhneme se na play mode. Nedáme žádnej tady to, dáme prostě regulární game. Nevím, proč mi to padlo. A moment, jo, takhle. Takže já si dám Dallas. A proti sobě si dám tady třeba San Jose. Šupity, nevím, proč mi to takhle padá. Pokaždé, když zmáčknu Enter, tak mi to prostě dropne. Tak, doufám, že se to ovládá úplně stejně, bohužel tohle není na stejným serveru. Je to někde trošičku jinde. Protože tam bohužel NHL 96 není. Zkusím tam napsat potom adminovi, jestli by to tam nepřidali. A čím se tady střílí, tady je to ovládání trošičku jiný. Nebo jakoby asi emulator je stejný, aha, přihrávka je stejně, přepínání je stejně, ale nevím, čím se střílí, musím vyzkoušet. Aha, tímhle zrychluju. A teď by mě ještě a tady už je víc toho ovládání, koukám. Co, tímhle střílím? Na tímhle naznačuju střelu. Je tam gól! A úplně bez střely. No nice, dobré, takže vedeme 1-0, ale úplně za hluze. Ještě jsem totiž nepřišel, čím se střílí. Takže to musím na to přijít. Nějakým záhadným způsobem na to přijdu. Protože normálně Bčkem si nahrávám a nemůžu vystřelit ani ze zlatý prase, prostě mi to nejde. A když mačkám ty druhý, jo, toto je nahození, fakt by mě zajímalo, čím střílím, protože zatím se mě podařilo jenom přihrávka, zrychlení. Jakože tím, čím nahrávám, tím aj střílím, nebo co, bych se musel povádat do menu na shoots. Teď mačnu tohle, jo, to je totiž tak nahoz. I think. Já se asi budu muset podívat, jak bude první třetina, pryč, čím se střílí, protože tímhle zrychluju, to jsem zjistil. Tak jsem malem dostal góla díky tomu. Jo, tímhle zrychluju, ale nevím, čím se střílí. To je špatný. Ale dali jsme gól, bez toho, že bychom věděli, jak střílím. To je dobrý, to je dobrý znamení. Protože tímhle zrychlím. Je tam gól? Aha, no, tak to je dobrý, protože já zmáčknu jako nahrávku a ono to aj vystřílí, že jo, zároveň. Tak jako divně, no. A možná to půjde jinak, já už si to totiž nepamatuju. Protože NHL 96 jsme na seze neměli. Tady je vidět, že už je trošičku, jo, ty diváci už jsou taky trošičku líp graficky, ten LED už vypadá tak jakože trošku vybruslený. Tak, první třetina je za námi. Já se podívám, jestli tady je Chance Goalie, Game Stats, Player Stats, Penalty, Edit Lines. Tady bohužel není ovládání tady v tom, jakoby v tom nastavení, nevadí. Vedeme 2-0 a jedeme dál.
Mrzí mě teda, že jsem si nenastavil AI. Že jsem... Dobře, golman. Edbelfour, mám pocit, že už tady chytá. Fakt mě mrzí, že jsem si nenastavil v té 95, že... taky naše oblíbené Starsy. A myslím, že 97 už vyšla na jenom jakoby na počítač a PlayStation, že ta už na Sega Mega Drive nevyšla. A co tohle? No, prostě jako to střelí rovně, já fakt nevím, ať se snažím, jak se snažím. Jo, tady oni takhle krásně střílej. A já jako nemůžu vystřelit prostě za zlatý prase. Takže zatím jsem dal góly úplně tak jako náhodně. Náhodně tady zmáčknutý. Jo, to bylo naznačení střely, jo, to úplně... Jo, vidíte, to naznačím střelu. O, bitka, jo, to je to, co jsem říkal, že v 95 se to ještě nebylo, asi tu bitku ale prohrál, protože absolutně nevím, jak se to ovládá. Snažím se, jak se snažím. Jo, aha, jenom. Tak, to je to, co jsem říkal, že určitě prohrál, protože fakt nevím. Jo, 5 minut za rany. Já mám pocit, že já i tu 96 jsem hrával na tom, ale taky si pořádně nepamatuju, čím se, tímhle se to jako nahodí do pásma, že jo. Ale nevystřelím tím samým, to prostě nevystřelím. Nebo mě to aspoň nende, jo, tím čím se střílilo, tak tady zrychluju. A když zmáčknu nahrávku, tak to prostě jenom takhle pošlu a oni tak krásně střílej. Jestli je to jakoby nějakou dvou kombinací, jak on se rozpřáhne, tak musím zmáčknout C-čko, nebo jakoby tu nahrávku a on to fakt vystřelí, nebo já fakt nevím. To kdyby tam padlo, tak jsem naštvaný. Jo, aha, tak jsem zmáčkl zrovna blbý tlačítko. Naznačím střelu. Já fakt nevím, čím se střílí, hele. Nemám tušení, tady je ovládání, prosím. Game setting. Ano. Ačko, Bčko, Xko. Lko, ještě Kvčko, tyjo, co to je? Styka plev, styka tron. Takže zkusím vystřelit Kvčkem nebo Ečkem, jo. Uvidíme, jestli mě to půjde nebo ne. Zase nemůžu... Jo, už to jede, nešlo mě... Nemůžu, aha, já jsem si zase klikal někde jinde. Kvěčko. Véčko? Ne? No tak nějak nemůžu přijít fakt na to, čím vystřelit pořádně. Ale vystřelil jsem dvakrát úplně z haluze. Góly tam padly, takže v pohodě. Možná jenom mačkám jakoby blbý tlačítko, jo? Když to řeknu blbý, protože tam bylo ABC. Vždycky. A tak jsme dostali góla, takže se pojďme ještě jednou. A, B. A tady už je cosi jakoby... A, to je takový jako zapeklitý celkem. Že by to ještě nakonec dorovnali, ty moje dva góly, co jsem jim dal, to ne teda jako. Jo, já prostě nejsem schopný vystřelit.
To je všechno nahrávka. A jediný, co se mě povedlo zatím, je náznak střely. Ale že bych vystřelil, to se mě ještě teda jako fakt nepovedlo. No, tady je to ovládání trošku jiný, já bych se musel podívat do manuálu, nebo do nějakýho... Je tam, pěkný gol! Jo, a to střílím právě tou nahrávkou úplně z haluza a fakt to tam padne a oni dávají takový perdy normální střelou. Takže potom jako... Au! On vystřelí normálně, jo, to slyšíte, ale já nejsem schopný vystřelit. Já dokážu jakoby tou nahrávkou, a jestli je to jako ta střela, což mi přijde divný, protože on takhle napřáhne a vystřelí, že jo. Což je blbost, abych já nemohl takhle vystřelit. Game over! Tak jo, hele, vyhráli jsme asi 3-1, mám takový pocit. Mike Modano, nejlepší hráč, a Dave Gignor. No, netuším, co se střílí, nevím, jestli jsem střílel dobře nebo ne. To mě můžete asi napsat do komentářů. Jestli to tak je nebo ne, protože tady myslím ovládání nikde není ani, jo. Abych si nastavil ovládání, to což mě teda jako ani nepřekvapuje, že tady není nějaký option. Tak jo, máme za sebou NHL 96 ukázku, jednou zápasu, no a snad dojde i k tomu, že bychom si mohli zahrát tu NHL 97. Tak jo, mějte se krásně, loučím se s vámi a zdarec.